Čau lidi, tady Vrátil z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa, které bude o koupi auta v Austrálii. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Hodně lidí, když přijedou do Austrálie, tak by si rádi hnedko koupili auto, což je pochopitelný. Austrálie je velká země a auto znamená svobodu. To znamená, že kdykoliv můžeš skočit do auta, ale vyrazit někam na výlet. Otázka je, kolik času na to budeš mít a jestli to auto doopravdy potřebuješ. Můj osobní názor je, že když přijdeš do Austrálie na studium, tak první rok určitě to auto potřebovat nebudeš. Co se stane, když si koupíš hned auto, máš starosti s pojištěním, s údržbou auta, za benzín, kde parkovat. Staneš se mnohdy řidičem pro ostatní a ty budeš otročit na tom autě. To je můj názor, každý samozřejmě může mít jiný názor, dívat se na to jinak. Ale když už se rozhodnete koupit si to auto, tak tady je pár rad, na co si dát pozor, čeho se vyvarovat a aby se ta koupě auta nestala s nějakou černou můrou, protože kolikrát mnohdy se stane, že koupíš auto levně, máš štěstí, ale mnohdy to štěstí ani mít nemusíš. Dnešní video vám přináší Austrálie bez tady, studentská agentura zajišťující studium v Austrálii. Více informací o studiu v Austrálii najdete na naší webové stránce www.australiebeztady.cz a nebo na našem instagramovém účtu Austrálie bez tady a na Facebooku jsme taky. Stále více a víc studentů má zájem o koupi levného auta a to z důvodu, aby se mohli pohybovat, lépe pohybovat po městě, do školy, do práce, nebo třeba jenom na cestování kolem Austrálie. Samozřejmě má to svoje nástrahy, když kupuješ ojetinu. Stejně jako všude jinde na světě, můžeš mít štěstí a můžeš mít smůlu. Na co si dávat pozor při koupě ojetého auta, tak aby se z výhodné koupě nestalo zatraceně drahý špás, protože někdy se ti to auto může hodně, ale hodně prodražit. A ještě přidám pár tipů, jak auto také prodat, tak aby si za něj dostal co možná nejlepší cenu. Na co je dobré si dávat pozor při takové koupi ojetého auta, tak aby si takzvaně nenaletěl, protože když kupuješ ojeté auto, tak je to vždycky taková sázka do loterie. Samozřejmě, jak takové auto koupit, máš dvě možnosti. Můžeš jít do bazaru. Výhodou koupě auta z bazaru je v tom, že dostaneš záruku na auto. Půlroční záruku na některé díly a nebo na určitý počet kilometrů. Další výhodou je, když auto koupíš z bazaru, do 24 hodin můžeš vrátit a oni ti dají peníze nazpátek bez jakýhokoliv ptání se dalších otázek. Výhodou nákupu auta z autobazaru je, že takové auto je prohlídlý ve speciálním servisu, o nic se nemusíš starat, veškeré papíry za tebe vyřídí v tom autobazaru, v podstatě dostaneš klíčky a odjedeš si. Nevýhodou nákupu z autobazaru je, že to auto bude trošku dražší, než třeba když ho kupuješ přímo od lidí. Takže, jak jsem už řekl, druhý způsob je, že ho koupíš soukromně a to je tak, že třeba se inzeruje na Gumtree, na Facebooku les poslední dobou, anebo jen tak na silnici. Takhle se v Austrálii prodávají auta, čecky, mozaiky, valníky. Tohle je trošku taky stan, tady máš. Cenovka u toho je, co v tom je. Tady je taky jetský auto. OK, auto, kolik? Tady máš v popise, kolik stojí, telefonní číslo, co všecko v tom autě je. Takže takhle u silnice můžeš prodávat, to je jeden ze způsobů. Prodávat nebo spíš koupit, že jo, zavoláš někomu a je to. Že stojí auto, má nápis na prodej, tak se na něj mrkneš. Výhodou je, když nakupuješ auto a má takzvanou roadworthy, to znamená, že má technickou kontrolu. Když prodáváš auto, tak by mělo mít technickou kontrolu hotovou. Když to nemá, tak je tam malý problém, že musíš tou technickou kontrolou projít a
na ty ti můžou najít spoustu závad, který musíš odstranit. Takže na to je dobrý si dávat pozor, jestli to auto už má technickou. Výhodou je, když kupuješ auto a má registraci, takzvaný povinný ručení, jako je v Čechách. V Austrálii se tomu říká rego. Když to má na další 3-4 měsíce, tak máš výhodu, že nemusíš hned platit. Takže určitě dávej pozor na to, jestli to má roadworthy. Výhodou je, že to má rego. Když kupuješ auto, který není registrovaný, tak to znamená, že nemá ani roadworthy. Neregistrovaný auto je trošku komplikovanější a může se to prodražit, protože půjdeš přes tu technicko a podobné věci, najdou ti spoustu závad a ty musíš odstranit, abys takový auto mohl přihlásit nebo jenom přepsat na sebe. Nejednou se stalo, že si student koupil levně auto a všecko v pořádku, bylo to super, super a pak najednou za pár měsíců, za 2-3 měsíce, bum, něco se rozbilo, tak do servisu, $500 tady, za další 14 dní zase něco, $1000, bum. No až se to vyšplhalo a nakonec to auto, který si koupili za $500, stálo 3500, takže opravdu není to jednoduchý vybrat správný auto. Pravidlo, když kupuješ auta v Austrálii, je, že kupuješ auta, kterým tady rozumí, který tady má dlouhou historii, což je Ford, Toyota, Mazda a Holden. Tyhle ty auta mají všechny dobrý jméno v Austrálii, jsou tady dlouho. Skoro v každém servisu ti ho opraví, vědí, jak ho opravit a náhradní díly jsou velmi rychle dostupný. Třeba takový BMW, když si koupíš a rozbije se ti, tak to trvá i měsíce, než přijde náhradní díl a ten náhradní díl může být dražší než celý auto, což se už tak jednou stalo, viděl jsem to, že se toho auta radši zbavili, protože by je to vyšlo tak draze, že to nemělo cenu opravovat. Když kupuješ auto, který už má technickou a všecko jenom v podstatě zaplatíš peníze, tak je dobrý si to auto půjčit a jít si ho projet. Někdy se vyplatí takový auto vzít do servisu, aby se ti na něj podívali, trošku zkontroloval nějaký nezávislý opravář. Bude to možná stát $100 ta prohlídka, ale může ti to ušetřit i pár tisíc dolarů nakonec. Takže, teď už si koupil auto, co musíš udělat? V podstatě, když chceš přihlásit to auto na svý jméno, tak potřebuješ vyplnit formulář New Customer Application. Je to jednoduchý formulář, jedna stránka, pár věcí tady vyplníš a jdeš na Queensland Transport, já mluvím o Queenslandu, to bez poplatku, dělají v podstatě na místě, je to hotový během pár minut, takže to není žádný velký problém. Oni ti vydají číslo a na základě tohle čísla už pak můžeš dělat v podstatě všecko, přihlásit auto, nechat si vyřídit řidičák. Takže to budeš potřebovat. Další věc je, když kupuješ auto, tak v Austrálii se žádný smlouvy nesepisujou. V podstatě je tady jeden formulář, jmenuje se Vehicle Registration Transfer Application. Má to dvě stránky, prodavač to vyplní, ale záleží na kupujícím, nebo kupujícího je povinnost, že musí to auto jít přihlásit. Tadyhle je i kopie pro prodavače. Co se může stát, mnohokrát se to stalo, že si někteří backpackři koupili auto od někoho, nepřihlásili ho a chodili pořád pokuty na jméno toho původního majitele. Ale protože ten majitel měl svoji kopii, tak ji dokázal a řekl, hele, já jsem to auto prodal, už to se mnou nemá co dělat. Tak a všechno je v pořádku. Takže určitě vyplní takovýhle formulář, je tam pár věcí, pár jméno a takový věci. Je to zase jednoduchý formulář, kterým jdeš na ten Queensland Transport. Další věc je, když kupuješ auto, takže ta cena, kterou kupuješ od soukromé osoby, není konečná cena. V bazaru, za kolik to kupuješ, už je to kompletně i ze zdaní. Tady, když kupuješ daň, tak se platí stamp duty na auta. A daň se vypočítává podle válců a z každé stovky se určitý suma platí. Když je to do 4 válců to auto, tak se platí $3 z každé stovky. Takže to znamená, když si koupil auto za 15 000, tak zaplatíš daň nějakých $450.
To musíš zaplatit dopředu, jinak to auto nemůžeš přihlásit. Hodně lidí se ptá na další věc, že když kupují auto, žijou třeba v New South Wales a kupují ho z Victorie, jak to funguje ten převod auta ze státu do státu. Je stejný, jediná věc je, že i když má třeba to auto, který si koupil ve Victorii, má platnou technickou kontrolu a přivezeš ho do New South Wales, tak musíš udělat znovu tu technickou kontrolu, aby ti to přepsali na značky New South Wales. Takže to jsou další peníze, které musí zaplatit. Prohlídka stojí, myslím, $80 plus všecko závady, které ti na tom autě najdou, které musíš opravit. Takže další trošku náklady. Tak je výhodnější, rozhodně je výhodnější koupit auto, který má technickou prohlídku a koupit ho v tom státě, v kterým budeš řídit. Máš to bez starostí, jednoduchý, bum, jedeš. Konkrétně v Queenslandu se nedělají emise, takže to odpadá. A výhodou je, že když si koupíš auto a už má technickou, tak po dobu ty doby, co to auto budeš mít, budeš vlastníkem toho auta, tak nemusíš dělat žádnou technickou kontrolu. Takže si koupíš třeba 10-15 let starý auto, má technickou kontrolu a budeš ho mít pro dalších, řekněme, 20 let, takže tomu auto bude 35 let a po celou tu dobu nemusíš ani jednou jednat technickou kontrolu. Dobrý, ne? Ušetříš hodně peněz. New South Wales. První dva roky nemusíš, pak když už je 2 roky starý, tak musíš každý rok na technickou. V Queenslandu jednou a dost. Easy peasy, ne? Auto máš, pojezdil s něm, teďko se chystáš třeba na zpátek domů a chceš ho prodat. Jak takový auto prodat? Co je nejdůležitější, když prodáváš auto? Když chceš to auto prodat a chceš ho inzerovat, že je na prodej, dáš si nálepku na auto for sale, tak musíš mít technickou kontrolu, hotovou. Protože když tě zastaví policie a nemáš ten green slip, tak dostaneš pokutu, tak ti hrozí pokuta. Co je rozhodně hrozně důležitý, je auto pořádně umej zvenku i zevnitř. Lidi hrozně moc dají na to, jak čistý to auto je. A když vidí úplně dvě stejné auta, jedno je čistý, tak koupí vždycky to čistý. Dá to trošku práce vyčistit auto, ale rozhodně se to vyplatí i naleštit kola, aby byly pěkně černý, vypadaly jako nový. Lidi mají rádi nový auta a jsou ochotní za ně i připlatit. Takže určitě se vyplatí dbát na detaily při čištění. Jak takový auto prodat? Máš dvě možnosti v podstatě. Prodat to přes autobazár, což znamená, že dostaneš míň peněz, ale dostaneš je buď na ruku, anebo v podstatě, že tam to auto dáš a až ho prodají, tak ti dají peníze, což je někdy výhodnější, že ti dají víc. Když ho hned od tebe odkoupí, tak ti samozřejmě dají nižší cenu. A když ho dáváš do autobazaru, tak tě budou účtovat za, oni ti ho uklidějí, připravějí, za to tě přihlásit. Hodně lidí se ptá na další věc, že když kupují auto, žijou třeba v New South Wales a kupují ho z Victorie, jak to funguje ten převod auta ze státu do státu. Je stejný, jediná věc je, že i když má třeba to auto, který si koupil ve Victorii, má platnou technickou kontrolu, a přivezeš ho do New South Wales, tak musíš udělat znovu tu technickou kontrolu, aby ti to přepsali na značky New South Wales. Takže to jsou další peníze, které musíš zaplatit. Prohlídka stojí, myslím, $80 plus všecko závady, které ti na tom autě najdou, které musíš opravit. Takže další trošku náklady. Tak je výhodnější, rozhodně je výhodnější koupit auto, který má technickou prohlídku, a koupit ho v tom státě, v kterým budeš řídit. Máš to bez starostí, jednoduchý, bum, jedeš. Konkrétně v Queenslandu se nedělají emise, takže to odpadá. A výhodou je, že když si koupíš auto a už má technickou, tak po dobu ty doby, co to auto budeš mít, budeš vlastníkem toho auta, tak nemusíš dělat žádnou technickou kontrolu. Takže si koupíš třeba 10-15 let starý auto, má technickou kontrolu a budeš ho mít pro dalších, řekněme, 20 let. Takže tomu auto bude 35 let. A po celou tu dobu nemusíš ani jednou jednat technickou kontrolu. Dobrý, ne? Ušetříš hodně peněz. New South Wales. První 2 roky nemusíš, pak když už je 2 roky starý, tak musíš každý rok na technickou. V Queenslandu jednou a dost.
Easy peasy, ne? Auto máš, pojezdil s něm, teďko se chystáš třeba na zpátek domů a chceš ho prodat. Jak takový auto prodat? Co je nejdůležitější, když prodáváš auto? Když chceš to auto prodat a chceš ho inzerovat, že je na prodej, dáš si nálepku na auto for sale, tak musíš mít technickou kontrolu, hotovou. Protože když tě zastaví policie a nemáš ten green slip, tak dostaneš pokutu, tak ti hrozí pokuta. Co je rozhodně hrozně důležitý, je auto pořádně umej zvenku i zevnitř. Lidi hrozně moc dají na to, jak čistý to auto je. A když vidí úplně dvě stejné auta, jedno je čistý, tak koupí vždycky to čistý. Dá to trošku práce vyčistit auto, ale rozhodně se to vyplatí i naleštit kola, aby byly pěkně černý, vypadaly jako nový. Lidi mají rádi nový auta a jsou ochotní za ně i připlatit. Takže určitě se vyplatí dbát na detaily při čištění. Jak takový auto prodat? Máš dvě možnosti v podstatě. Prodat to přes autobazár, což znamená, že dostaneš mín peněz, ale dostaneš je buď na ruku, anebo v podstatě, že tam to auto dáš a až ho prodají, tak ti dají peníze, což je někdy výhodnější, že ti dají víc. Když ho hned od tebe odkoupí, tak ti samozřejmě dají nižší cenu. A když ho dáváš do autobazaru, tak ti budou účtovat za, oni ti ho uklidějí, připravějí, za to ti zaúčtují a za propagaci nebo reklamu. Oni tomu říkají, že to dají na web a tam v tom servisu, že to budou propagovat, za to tě budou účtovat. Když sám, tak je to, může to být, tak je to bezplatný, můžeš to inzerovat, jak jsem říkal předtím, na Gumtree, na Facebooku, dáš to třeba jenom na ulici, jezdí s tím nápisem a někdy je to opravdu, lidi prodají auto na poslední chvíli a většinou pod cenou. Já vím, že některý lidi se tím živí, že přivez trošku auto, vezmou, opucujou a přeprodají ho, ale protože mají na to čas, takže určitě, když chceš prodat auto předtím, než odjíždíš ze země, tak si dej hodně času. Měsíc, někdy i víc, 6 týdnů minimálně, protože ta doba, než ty lidi chytnou, se tak to trvá. Určitě zase je výhoda to auto, když je levnější, na to se dá sehnat zákazník rychleji, protože zase jiný třeba student, backpacker má zájem o tvoje auto koupit, takže se to líp prodává, ty auta někdo potřebuje, bere jako spotřební zboží, rozbilo se mu jedno, zahodí, vezme jiný, takže někdy tak máš třeba, sedne na tebe štěstí a prodáš auto takhle. Nebo ještě jedna taková informace na závěr. V Austrálii se v poslední době přestali prodávat sedany. Ta móda vyprchala, dneska je v módě hatchback a samozřejmě takovej ten vyvýšený auto, takový to SUVs.